Takže jede Evženka na našem pidi snowboardu. Dobré, on nehodila držku. Panička leze nahoru, na velikou horu, ne, na kopec. Všichni ukážeme, jak bude sjíždět, jo? Děfunku, počkejte, to je sice technika, to je jedno. A už je nahoře a už jede. A ne nějak moc rychle. No a už se rozjíždí. Přímo ke mně. Vlastně. To nejsem nespadla. To bude oslava. A teď ukážeme, jak sjíždíme. Máme totiž kameru v rukách. Tak. Snowboardek. A jedem. Ale asi se zabiju. Wow, to byla jízda. A teď snowboard zasnížený. Teď je na hrdě Lenička. Tak, pojedu já, snowboard. A moje Evža. A jedu. Teďka já se zabiju. Zabiju se. To nepřežiju. Spadneš i se mnou. Dobrý, že spadneš. Snad. Dobrý.